Investicí roku 2011 se v Česku stal jeden z dluhopisových fondů společnosti Pioneer Investments. Hlavním kritériem byl čistý výnos fondu zohledněný o míru rizika investic. Ze všech hodnocených fondů v roce 2011 vydělal pouze každý pátý. Nemá ani nejvyšší výnos a ani nenabízí naprosté bezpečí. Přesto si dluhopisový fond Global Aggregate Bond vysloužil nálepku investice roku. A to proto, že po odečtení poplatků přinesl investorům nejvyšší zisk při nejmenším možném riziku. Vydělal skoro o 9% víc než bezrizikové investice, jako je třeba spořící účet. Pomohlo mu samozřejmě to, že investuje do dluhopisů. Loňský rok byl pro dluhopisy příznivější než pro akcie. A druhá věc, pomohla mu globální diverzifikace. To znamená, kupuje americké, australské, švýcarské, japonské dluhopisy a samozřejmě vyhnul se i těm problémovým v Evropě, to znamená žádné Řecko. Drtivá většina lidí, kteří loni do podílových fondů investovala, takové štěstí ale neměla. Ekonomické problémy Evropy a Spojených států se podepsaly na tom, že 2/3 podílových fondů na českém trhu skončily v mínusu. Hodnocení fondů provedla společnost Fincentrum. V roce 2011 se dařilo dobře spotřebnímu zboží. Co se týká těch sektorů, kterým se vyloženě nedařilo, tak to byly zejména finance, což má souvislost s evropskou dluhovou krizí, a nedařilo se také části energetiky, a to zejména odvětvím zaměřeným na zemní plyn a uhlí. Určitě v dnešní době jsou investice, které za 12 měsíců budou výrazně hodnotnější než v současné době. Problém investování je takové investice skutečně najít a vybrat. Makléři a manažeři fondů se ale shodují na tom, že cenné papíry budou nejspíš klouzat nahoru a dolů i celý letošní rok. Jan Spilka, Česká televize.